Nová možná koalice schání 2 hlasy na sesazení primátora. Liberečtí kriminalisté pátrají po lupiči, který přepadl čerpací stanici. Jablonečtí fotbalisté prohráli úvodní čtvrtfinálový zápas domácího poháru. Dobrý večer, vítejte u Minut regionu televize R1 Genus. Kusy mrtvých zvířat se několik měsíců povalovaly na černé skládce u Jabloného v Podještědí. Naši televizi na to upozornili lidé žijící v okolí s tím, že úřady skládka nezajímá. Jakmile jsme se do případu vložili, najednou bylo uklizeno. Tady jsou zbytky z prasete, z divočáka, přikrytý, ještě je to tady tou dekou, tam je kůže. A tady jen pár metrů od zdroje s pitnou vodou leží vnitřnosti a odřezané nohy ze zabitých srn i telat, která se pasou nedaleko. Lidé na černou skládku upozorňovali příslušné úřady několik měsíců. Měli hlavně strach, aby nebyla kontaminována voda. To je tak dlouho, takže se asi nic neděje a nic se nevyřeší. Jakmile se o černou skládku začala zajímat naše televize, kusy mrtvých zvířat zmizely ze dne na den. Případ řeší v souladu s platnou legislativou Lesy České republiky, které jsou majitelem pozemku. Samotnou likvidaci živočišného odpadu pak zaplatilo město, v jehož katastru skládka leží. Podle myslivců mají ale pytláci po celé republice na svědomí stovky podobných skládek. Jedna sice zmizela, ale další prý někde bez pochyby přibyla. Je hodně podnikatelů, kteří prostě mají dost peněz, takže si kupují různý drahý kuše prostě a nudějí se, jezdějí terénními auty, střílej z aut a právě hlavně těma kušemi. A nikdo nic neslyší. Já vím, že fungují skupiny, kdy z jednoho vozidla zvíře zastřelí, flintu odvezou a druhé vozidlo zvíře se bere. Buď teda se snaží trofejovou zvěř, uříznou tomu hlavu, nechají to tam ležet a odjedou, a nebo teda to dělají na komerci, že to střílejí do hospod. Policisté ale tvrdí, že jsou proti pytlákům v podstatě bezradní. V dnešní době něco prokázat komukoliv, kdo jsou pytlačí, tak to je velice velký problém. Toto pátrání je velice náročné, protože podle toho zbytku zvířat se velice těžce pozná, kdo to udělal. Romana Prošková, televize Prima. Už jen 3 dny zbývají Janu Korytářovi ve funkci primátora města Liberce. Tak si to plánují jeho dosavadní kolegové z Rady města. Před sobotním mimořádným jednáním zastupitelstva tvrdí, že na jejich vůli primátora odvolat se nic nemění. Matematika je jasná. Zastupitelů je na liberecké radnici 39. Jan Korytář má jistou podporu jen od svých spolustraníků a Zuzany Kocumové z Unie pro sport a zdraví. To je dohromady 10 hlasů. Jednání, která by měla získat podporu u dnes už bývalých koaličních kolegů, ale ztroskotala. Tak my jsme jako sociální demokracie akceptovali výzvu z strany Změny pro Liberec o jednání, nicméně toto jednání jsme podmiňovali odstoupením pana primátora Korytáře. Bohužel do této doby nemáme žádnou reakci, tudíž naše původní stanovisko platí, že budeme trvat na odvolání pana primátora. Na požadavku odstoupení primátora skončil i pokus o vyjednávání s uskupením Liberec občanům. I jeho lídr Jiří Šolc tvrdí, že pro odchod Jana Korytáře zvednou ruku. K tomu je třeba připočítat zbylou dvojici zastupitelů za Unii pro sport a zdraví, kteří se v otázce setrvání primátora ve funkci se Zuzanou Kocumovou názorově rozcházejí. Souběžně už se proto rodí nová koalice. Jako možné nové koalice zatím ty jednání nějakým způsobem aktivně neprobíhají. My jsme ve spojení s Libercem občanů, máme podporu Věcí veřejných a s 2 zastupiteli USZ a samozřejmě uvidíme co dál, kdo se připojí a kdo podpoří program, který potenciálně dáme dohromady. To je dohromady 18 hlasů. Na odvolání primátora je jich potřeba 20. Zbylé 2 proto nepochybně dodají občanští demokraté, kteří se jinak ve svých prohlášeních od koaličních sporů distancují. A připojí se pravděpodobně i komunisté, kterým se nelíbil způsob, jakým Jan Korytář zablokoval hlasování o svém odvolání na posledním zastupitelstvu. Je navíc vysoce pravděpodobné, že primátorovým odpůrcům se podaří prosadit tajné hlasování. To je základní demokratický předpoklad. Když se hlasuje o věcech, tak hlasuje každý viditelně aklamací, aby každý si mohl ověřit, jestli ten člověk je nebo není ve střetu zájmu. A když se hlasuje o lidech, tak se hlasuje tajně právě proto, aby každý ten volitel dostal svobodu ve svém rozhodování.
To není o tom, že bych se styděl nebo nestyděl. To je o té svobodě rozhodování. Dá se očekávat, že jednání mimořádného sobotního zastupitelstva bude provázet řada emocí, už proto, že by mělo být přenášeno na velkoplošnou obrazovku před radnicí, kde se očekává účast stovek, možná i tisíců lidí. Libor Tampier, R1 Genus. U libereckého okresního soudu pokračovalo hlavní líčení s bývalým poslancem KSČM a někdejším dozorcem ve věznici v Minkovicích u Liberce Josefem Vondruškou. Ten čelí obžalobě ze zneužívání pravomoci veřejného činitele. Vondruška podle obžaloby týral politické vězně. Obžalovaný komunistický exposlanec ale veškerá obvinění popírá. Liberecký soud se začal případem zabývat loni v listopadu. Rozsudek by měl padnout 28. dubna. Na Tanvalský špičák by mohla v budoucnu vést další lanovka. O záměru k němuž patří i propojení s Desnou, informoval Liberecký deník. Druhá lanovka by měla spojit špičák s tanvalským sídlištěm Výšina. Jednat o to mají tanvalští zastupitelé. I když se zima do našich hor vrátila jen dočasně, v Harrachově se stále ještě lyžuje. 4sedačková lanovka na Čertovou horu jezdí denně a letošní provoz by chtěli v lyžařském areálu udržet až do Velikonoc. Kriminalisté pátrají po lupiči, který v pátek přepadl benzínovou čerpací stanici v Doubské ulici v Liberci. Muž byl ozbrojený pravděpodobně kuchyňským nožem, nakonec ale odešel s nepořízenou. Byl to nejspíš lupič zoufalec. Přišel za bílého dne, navíc si vybral poměrně frekventovanou čerpací stanici. V pátek 8. dubna okolo 17 hodin 30 minut vstoupil na benzínovou čerpací stanici AC Petrol v Liberci v Doubské ulici neznámý muž. To je on, téměř se nemaskuje, v ruce drží nůž, chce peníze. Jenže mladá žena, která tou dobou čerpací stanici obsluhovala, se zastrašit nenechá. Nereaguje ani na opakovanou výzvu a tak lupič nakonec prchá s prázdnou. Tím ale jeho smůla nekončí. Pachatele zachytila kamera, která je nainstalovaná na této benzínové čerpací stanici, takže máme k dispozici velmi věrohodný záznam. Jednalo se o muže ve věku 30 až 35 let, zhruba 170 cm vysoké postavy, který měl hnědé vlasy, krátce střižené a na sobě měl červenou šusťákovou bundu. Maskoval se jen slunečními brýlemi, neznáte ho? Žádáme svědky, kteří by pachatele mohli na přiloženém obrazu poznat nebo si všimli čehokoliv podezřelého, aby se ozvali na linku 158 nebo svůj poznatek předali na nejbližší policejní oddělení. Jana Šrámková, R1 Genus. Fotbalisté Jablonce neuspěli v úvodním zápase čtvrtfinále domácího poháru v Olomouci. V domácí odvetě budou za 14 dní dohánět prohru 0-2. Olomouci se v lize nedaří, už 4 zápasy nevstřelila gól. Naopak Jablonec má za sebou vynikající sérii 13 utkání bez prohry. To ale v úvodním čtvrtfinálovém duelu na Hané nemělo žádný význam. Domácí dominovali a brankami Hořavy a Šultéze vyhráli 2-0. Jablonci se postup vzdálil. Má sice ještě šanci v domácí odvetě, která se hraje 27. dubna, ale smazat náskok Hanáků z úvodního duelu bude velmi obtížný úkol. V dalších zápasech Brno překvapivě podlehlo třetiligové Kroměříži 1-2. Stejným výsledkem pak Boleslav přehrála doma Plzeň. Teplice se Slaví hrají dnes. Ze zpravodajství je to pro dnešek všechno. Nezapomeňte ale, že nás můžete kdykoliv najít na Facebooku. Stačí zadat R1 Genus.